A ještě jednou hezký podvečer ze stadionu Miroslava Valenty z Uherského Hradiště, kde opravdu už jen za malou chvilku začne zápas mezi domácím Slováckem a Sigmou Olomouc. Mimochodem přesně před 7 lety na den se tady na tomto stadionu odehrála ligová premiéra rekonstruovaného stánku a bylo to zrovna utkání Slovácka s Olomoucí. Tehdy Slovácko zvítězilo 3-2 a podobný výsledek by určitě domácí celek bral i dnes, i vzhledem k statistice, že vlastně v předešlých 16 ligových zápasech těchto týmů nikdy nevyhrál hostující celek, ale jak už bylo řečeno, hráči většinou na tyto historické kvízy nedají. Václav Daněk, jak je na tom se statistikami, věří, nevěří? Tak já takové ty statistiky moc neberu. Je pravda, že už jsme to slyšeli ve studiu, prostě ono to je nějaký ukazatel toho, jak se v minulosti dařilo, ale prostě tohle to je zápas, který dneska bude důležitý a jsou to jiní hráči, jiné klima v mužstvu a tak dále, takže já bych na to moc nedal. Vidíme brankáře Petra Drobiše, který bude samozřejmě chytat za Sigmu Olomouc, ale sami jste viděli, že se zdravil i s místními, protože větší část kariéry strávil právě tady na Slovácku, dobře zná tento stadion. A v Uherském Hradišti určitě i fanoušci pamatují tohoto brankáře, který byl dlouhodobou jedničkou. Stadion se pomalu plní. Letos zatím v těch 5 utkáních, kdy Slovácko hrálo doma, nikdy nepřišlo méně jak 5000 fanoušků, což je solidní průměr, možná i nadprůměr, co se týče České ligy. A určitě se fanoušci ozvou i teď, kdy hráči nastupují na trávník. Vedení kapitány za domácí to je Michal Kordula a za hosty z Olomouce tradičně Aleš Škerle. Slovácko bude hrát v bílých dresech, Sigma Olomouc celá v modrém. Někteří z vás už jste možná zapomněli na hráče jménem Libor Soldán. Byl kapitánem Synotu Staré Město, což je předchůdce Slovácka v první lize. Jsou to už takové spíš nostalgické vzpomínky jenom, nebo nejenom, ono to potěší. Už mě to nikdo neodpáře, ale je to historie a ten fotbal prostě v Hradišti, nejenom v Hradišti, vůbec zde dál a těch kapitánů tady bude ještě dalších spousta a já doufám, že dovedou tým co nejvíc. Bylo mě pomalu 35 let, 630, neříkám, že bych z toho měl obavy, to asi ne, ale přece jenom jsem trošičku měl respekt z těch mladších kluků, kteří určitě na tom byli kondičnělí, by byli určitě pohybovější, ale možná díky těma zkušenostma a díky tomu, že jsme hráli v tu dobu ještě na stopera, tak kolem jsem měl výborný mladý kluky, kteří na tom hřišti dělali to, co měli a víceméně mě pomohli k tomu, abych já ty balóny potom už jenom sbíral a rozehrával, takže myslím si, že ty 2 roky byly docela příjemné a teď se trošičku pochválím, kluci v mužstvu, kde trénuji, tam našli, když jsem po půl roce dokonce byli v ideální 11 za toho půl roku, takže asi to tak špatné nebylo. Vždycky je to krásný pocit, když se postoupí do ligy, kam navíc mužstvem, které tam bylo poprvé vůbec v historii, přijela Slávie, velký svátek, plný stadion, navíc remizový zápas, získali se hned body, takže úžasný pocit a je to paráda jenom na to vzpomínat. Hostem Studia Fotbal je Stanislav Levý. Viděli jsme první poločas, po kterém zatím Sigma vede 1-0. Já myslím, že sledujeme vynikající fotbal. Sledujeme určitě zajímavé utkání se šancemi na obou stranách a chtěl bych, aby to pokračovalo i takto v druhém poločase. Samozřejmě velice důležitá byla ta první branka, kterou střelila Sigma už ve 4. minutě a byl to Tomáš Hořava a musíme říci, že využil také, jak už to zaznělo, třeba i v rozhovoru nedorozumění té nové stoperské dvojce. Souhlasím s tím, protože tam bylo nedorozumění. Hořava se dostal relativně lehce k zakončení a udělal to výborně. Ano,
s klidem umístil míč k levé tyči, ale Sigma ta v těch prvních 25 minutách hrála opravdu výborně, hrála aktivně a tím se zdá, že i trošku překvapila Slovácko, protože ta její obrana byla vysunutá hluboko na polovinu právě domácích a z toho pramenily i další nebezpečné situace. Jednoznačně Sigma tím rychlým golem zaskočila soupeře, který se nedokázal dostat 28 až 30 minut do hry, až teprve v závěrečné čtvrthodině vyrovnal hru a byl vyrovnaným soupeřem Sigmě. Ano, dalším důkazem té prvotní převahy je třeba další akce, kterou vedl Janotka, jeden z krajních obránců a vlastně i na něm se projevilo to, že po těch prvních opravdu vynikajících minutách i on se trošku stál a potom ke konci, kdy spíše útočilo Slovácko, tak už se nedostal tolikrát do ofenzivní činnosti. Ano, to souhlasí a Sigma samozřejmě v závěru utkání už nedoplňovala tolika hráčemi ty útočné hroty a bylo to vidět, dostala se pod tlak a měla v závěru poločasu velké